Zastavte se. Přestaňte s tím, co právě děláte. Protože to, co vám v následujících minutách ukážu, nenajdete v žádné škole, v žádném kostele, ani v žádné učebnici. Bylo to před vámi skryto, úmyslně. A pokud se na toto video podíváte až do konce, a tím myslím až do konce, něco ve vás se navždy změní. Ne proto, že mám nějaké nadpřirozené schopnosti, ale proto, že pravda, když konečně přijde, se na nic neptá. Prostě se rozsvítí. Tak zůstaň tady, zhluboka se nadechni a věnuj mi těch pár minut, protože to, co ti dnes odhalím, může být ta nejdůležitější věc, kterou v životě uslyšíš. Dovol mi položit ti otázku, na kterou si pravděpodobně nikdy opravdu neodpověděl. Ne školní otázku, ne nějakou prázdnou filozofickou otázku. Otázku, která, pokud budete k sobě upřímní, vás uvnitř rozechvěje. Co se s vámi stane, až zemřete? Ne s vaším tělem, ne s vaším majetkem, ne se vzpomínkami, které na vás mají ostatní. S vámi, s tou věcí, která je právě teď za vašima očima, čte tato slova a cítí ten chlad v hrudi. Co se stane s tím? Většina lidí má na tuto otázku dvě odpovědi. První, nevím. Druhá, raději na to nemyslím. A obě odpovědi říkají přesně to samé. Že vás naučili nevědět, že vás naučili dívat se na největší tajemství lidské existence a odvrátit zrak. Zamyslete se se mnou. Chodili jste do školy více než 12 let. Naučili jste se rovnice, slovesa, data, bitev, které pro váš život nikdy neměly žádný význam. Naučili jste se vypočítat plochu trojúhelníku. Naučili jste se jména králů, kteří zemřeli před staletími. Ale nikdo, absolutně nikdo vás neposadil a neřekl, vysvětlím vám, co se děje s vaší duší. Proč? Tato otázka vás bude provázet po celou dobu tohoto videa a odpověď, až přijde, bude znepokojivější, než si dokážete představit. Ale než se k tomu dostaneme, potřebuji, abyste pochopili něco zásadního. Něco, co mění všechno. Část je dena, rána, kterou nosíte, aniž byste o tom věděli. Už si někoho ztratil. Nemusíš odpovídat nahlas, ale já vím, že ano, protože každý člověk, který se dostal až sem, nese někde uvnitř sebe tíhu absence, otce, matku, syna, přítele, lásku. Někoho, kdo tu jednoho dne byl a najednou už nebyl. A nikdo tě na to nepřipravil. Nikdo ti nedal návod. Nikdo vám ten proces nevysvětlil. Jednoho dne jste se prostě probudili s dírou v hrudi, kterou žádná slova nedokážou správně popsat. A to nejhorší není bolest. To nejhorší je pochybnost. Kam ten člověk odešel? Je v pořádku. Slyší mě, když s ním mluvím. Ví, že mi chybí, trpěl. Ještě existuje nějakým způsobem. Tyto otázky ti krouží v hlavě měsíce, roky, někdy celý život. A co ti svět nabízí jako odpověď? Dvě stejně neuspokojivé cesty. První odešla na lepší místo, hezké, uklidňující, ale příliš vágní na to, aby zaplnilo prázdnotu. Druhá, skončilo to. Po smrti už nic není. Byla to hmota, zase se stala hmotou. Chladná, mechanická. Odpověď, která s člověkem zachází jako se strojem. Ale co kdybych ti řekl, že existuje třetí cesta? Cesta, která není náboženská v dogmatickém smyslu, není vědecká v redukcionistickém smyslu. Je to něco staršího, hlubšího. Něco, co tisícileté kultury všech kontinentů objevily nezávisle na sobě. A co bylo systematicky umlčeno. To je poznání, pro které jste sem dnes přišli. A začíná jednoduchou, ale zdrcující pravdou. Smrt není konec. Je to přechod. A tento přechod má svůj proces. Proces s fázemi, s rytmem, se smyslem. A tento proces trvá ve své nejintenzivnější fázi přesně 1 rok. Část 2. Poznání, které bylo vymazáno. Teď potřebuji, abyste velmi pozorně poslouchali, co řeknu. Protože to není teorie, není to spekulace, je to konvergence, jedna z nejpozoruhodnějších v lidské historii. Představte si to. Civilizace, které se nikdy nesetkaly, které žily na kontinentech oddělených obrovskými oceány, které mluvily zcela odlišnými jazyky, které si nikdy nevyměnili ani jedinou zprávu. A všechny dospěly ke stejnému závěru o tom, co se děje po smrti. Egypťané to zapsali do knihy mrtvých před více než 3000 lety. Tibetané to zaznamenali v Bardo Thodol, tibetské knize mrtvých, kterou mnozí badatelé považují za nejpodrobnější mapu cesty po smrti, jaká kdy byla napsána.
Staří Řekové mluvili o psychopompech, průvodcích duší, a s chirurgickou přesností popisovali fáze, kterými duch prochází. Domorodé národy Ameriky, Afriky, Oceánie, všechny měly specifické rituály pro první dny po smrti. Rituály, které nebyly pověrou, byly protokolem. Proč protokolem? Protože věděli, že duše v tomto období potřebuje vedení. A pak se něco stalo. Během několika století, zejména mezi 15. a 18. stoletím, bylo toto vědění vymazáno z hlavního proudu západní civilizace. Zakázáno, spáleno, zesměšněno. Kdokoliv mluvil o cestě duše, riskoval, že bude označen za blázna, kacíře, nebezpečného člověka. Proč by bylo vědění o tom, co se děje po smrti, považováno za nebezpečné? Tuto otázku si ponechte. Odpověď se totiž objeví později v tomto videu a až se objeví, vše do sebe zapadne tak, že vám to vyrazí dech. Prozatím si zapamatujte následující. To, co staré tradice věděly a co bylo skryto, je, že duše v okamžiku smrti prostě neodejde. Prochází přechodným obdobím. Období trvající přesně 1 rok. A toto období má fáze. 7 fází, abych byl přesný. Část 3. 7 fází duše v prvním roce. Fáze 1. Probuzení, 1. až 3. den. V prvních 3 dnech po smrti fyzického těla je duše stále tady, ne metaforicky, doslova. Tradice od judaismu po tibetský buddhismus, včetně šamanských praktik v Jižní Americe, popisují stejný jev. Během prvních 3 dnů je vědomí nedávno zesnulého stále spojeno s fyzickou rovinou. Stále vnímá okolí, pláč lidí, pohřební rituály, šeptané rozhovory na chodbách, je dezorientovaná. Zamyslete se nad tím na chvíli. Představte si, že jste strávili roky, možná desetiletí, tím, že vás definovalo tělo, fyzické vjemy, identita postavená na kostech, neuronech, hormonech a najednou je to pryč. Šok je obrovský. Proto tolik starodávných tradic zachovávalo v těchto prvních dnech rituály bdění. Nebylo to jen pro živé. Bylo to proto, aby se duši zemřelého poskytla orientace. Aby se jí řeklo, všechno je v pořádku. Můžeš jít, znáš cestu. Kolik lidí to dnes dělá? Kolik lidí, když někdo zemře, s ním ještě mluví, ještě ho provází, ještě vytváří posvátný prostor v těchto prvních dnech? Většina to nedělá, protože je to nikdo nenaučil. Protože toto vědění bylo vymazáno. Fáze 2, zhodnocení, 3. až 9. den. Po těchto prvních dnech dezorientace se stane něco mimořádného. Duše začíná vidět, ne ve fyzickém smyslu, ale ve smyslu porozumění. Mnohé tradice popisují toto období jako jakousi rekapitulaci života, kdy má vědomí přístup k perspektivě, která byla za života nemožná. V tibetském buddhismu se tento proces nazývá setkáním s jasným světlem, čistým vědomím, bez filtrů, bez ega, bez příběhů, které si o sobě vytváříme. V kabalistické židovské tradici odpovídá toto období fázi učení, kdy duše začíná chápat význam svých rozhodnutí. Lidé, kteří prožili zážitky blízké smrti, a dnes existují miliony zpráv zdokumentovaných seriózními výzkumníky, jako jsou dr. Raymond Moody a dr. Elizabeth Kubler-Ross, jednomyslně popisují proces panoramatického přehledu života. Ne jako soud, jako pochopení. Jakoby vědomí, konečně osvobozené od neustálého hluku lidské mysli, mohlo vidět vlastní život s dokonalou jasností. Každé rozhodnutí, každý důsledek, každý okamžik lásky, každý okamžik krutosti. Vše viděno ne s pocitem viny, ale s porozuměním. Představte si, co byste viděli, kdybyste mohli nyní s touto jasností zrevidovat svůj život. Co byste udělali jinak? Co byste si uvědomili, že jste promarnili? Co byste zjistili, že bylo vždy důležitější, než jste si mysleli? Fáze 3. Odpuštění. 9. až 40. den. Toto je podle většiny tradic nejtěžší období. Ne pro živé, pro duši. Protože právě v tomto období se duše začíná uvolňovat. Uvolňovat pouta k lidem, které milovala. K místům, kde žila. K identitě, kterou si budovala po celý život. Zkusili jste někdy opustit něco, co jste hluboce milovali? Víte, jak to bolí. Teď si představte, že opouštíte všechno. Najednou. Pravoslavná křesťanská tradice má specifický rituál na 40. den po smrti. Přesně na konci tohoto období.
Není to náhoda. Je to proto, že staří věděli, že toto je přirozená lhůta pro proces odpoutání. Islám má 40 dní, judaismus má 30 dní Šiva a Šelosim. Hinduismus má během tohoto období specifické rituály. Slovanské národy, Keltové, Japonci s obonem, kultury, které se nikdy neviděly. Všechny vymezují toto stejné období. 40 dní. Není to pověra. Je to kartografie. Je to mapa skutečné cesty. Fáze 4 vzpomínka. 40. až 180. den. Nyní jsme v polovině cesty. A zde se děje něco, co vás přiměje dívat se jinak na okamžiky, kdy jste cítili přítomnost někoho, kdo odešel. V tomto období, které trvá od 40. dne až přibližně do 6. měsíce, duše začíná to, co mnoho tradic popisuje jako proces integrace. Je to, jako by vědomí uspořádávalo archiv celého života, každou vzpomínku, každou emoci, každé poučení. A právě v tomto období se soustřeďují zprávy o návštěvách. Pravděpodobně znáte někoho, kdo se probudil uprostřed noci a cítil přítomnost někoho, koho ztratil. Kdo měl sen tak živý, tak skutečný, že to nevypadalo jako sen. Kdo z ničeho nic ucítil známou vůni. Kdo narazil na písničku, zprávu, znamení, které se zdálo příliš nemožné na to, aby to byla náhoda. Konvenční psychologie tomu říká zpracování smutku, projekce, přání otcem myšlenky, ale to, čemu staré tradice říkají, je kontakt. A moderní studie zážitků ze smutku, zdokumentované výzkumníky z Cardiffské univerzity, Yale a MIT, ukazují, že více než 80% lidí v procesu smutku hlásí nějaký druh zážitku kontaktu se zemřelým. 80%. To není okrajová záležitost. To je drtivá většina lidské zkušenosti. A přesto je to něco, o čem mainstreamová věda raději nemluví. Proč asi? Fáze 5. Přenos. 6. až 9. měsíc. Nyní vstupujeme na území, o kterém málo kdo mluví. V této fázi se začíná dít něco jiného. Duše, již více osvobozená od fyzických pout, již po revizi, již v procesu integrace, začíná přenášet. Přenášet co? Vzory, informace. To, co některé tradice nazývají karmou, ne v populárním a zjednodušeném smyslu, ale v původním smyslu. Součet zkušeností, poučení nevyřešených vzorců jednoho života. Jihoamerický šamanismus hovoří o duchovním dědictví, energetických vzorcích, které se předávají z generace na generaci. Moderní psychologie díky práci výzkumníků, jako je doktor Mark Wolin, objevila to, co nazvala transgenerační trauma. Vědecký důkaz, že emocionální, behaviorální a dokonce i fyziologické vzorce se předávají napříč generacemi. Epigenetika, jedna z nejrevolučnějších oblastí současné biologie, prokázala, že životní zkušenosti mohou změnit genetickou expresi a být předávány potomkům. Dva různé světy docházejí ke stejnému závěru. To, co duše nese v životě, ni předává po smrti. A to má pro vás hluboké důsledky, protože to znamená, že část toho, co cítíte, vaše nejhlubší strachy, vaše nevysvětlitelné úzkosti, vaše vzorce, které se opakují bez zjevného důvodu, nemusí být jen vaše. Může to být dědictví, může to být břemeno duše, která odešla a stále přenáší. A pokud to víte, můžete si vybrat, co s tímto dědictvím uděláte. Fáze 6. Příprava. 9. až 11. měsíc. V této předposlední fázi vstupuje duše do procesu, který východní tradice popisují s mimořádnou podrobností. Proces přípravy na to, co přijde. Ať už je to reinkarnace, jak věří hinduisté, buddhisté a rostoucí část kvantové fyziky, která se zabývá otázkou kontinuity vědomí. Ať už jde o formu existence na jiné úrovni, jak popisují prakticky všechny lidské duchovní tradice. Ať už jde o něco, co žádný lidský jazykový systém nedokáže adekvátně popsat. V čem se tradice shodují, je to, že toto období, tyto poslední 2 měsíce před uplynutím prvního roku, je obdobím intenzivní přípravy. Je to, jako by se duše připravovala na další kapitolu. A zde je jedna z nejvýznamnějších informací z celého tohoto videa. Starodávné tradice učily, že to, co děláte v tomto období, jak živí, uctívají, vzpomínají a vztahují se k duši zesnulého, přímo ovlivňuje tuto přípravu. Není to pověra, je to odpovědnost. Způsob, jakým vzpomínáte na své mrtvé, má význam pro ně i pro vás.
Fáze 7, návrat nebo vzestup, první výročí. A dostáváme se k 7. fázi, nejposvátnější ze všech, první výročí úmrtí. V prakticky všech starověkých kulturách byl tento den poznamenán specifickými a hlubokými rituály. Ne jako oslava, jako uznání. Protože podle znalostí, které se předávaly po tisíciletí, právě v tento den se cyklus přechodu uzavírá. To je okamžik, kdy se duše konečně zcela osvobodí od pout k fyzické rovině, kterou obývala. Je to okamžik, kdy proces odpoutání, revize, integrace a předání dospívá ke svému závěru. A začíná něco nového. Co přesně? To je otázka, na kterou žádný lidský jazykový systém nedokáže úplně odpovědět. Ale to, na čem se shodují mudrci, mystici, badatelé zabývající se zážitky blízké smrti a tisícileté tradice, je jednoduché. Není to konec, je to osvobození. Část 4. Proč bylo toto poznání skryto? Teď ti musím říct něco, co dá všechno dohromady. Vzpomínáš si na tu otázku, kterou jsem nechal viset ve vzduchu na začátku? Proč by znalost toho, co se děje po smrti, byla považována za nebezpečnou? Tady je odpověď. A je jednodušší, než si myslíš. Člověk, který se smrti nebojí, je velmi těžké ho ovládat. Zamysli se nad tím. Strach ze smrti je otcem všech ostatních strachů. Strach ze ztráty zaměstnání souvisí se strachem, že nepřežijeme. Strach z odmítnutí souvisí se strachem z izolace, což pro naše předky znamenalo rozsudek smrti. Strach z neúspěchu, z nemoci, ze stárnutí, z opuštění. Všechny mají společný kořen, strach z konce. Teď si představ celou civilizaci lidí, kteří pochopili, že smrt není konec. Kteří mají mapu této cesty, kteří už nemají ten nejhlubší existenciální strach, jaký existuje. Kteří se mohou podívat na systémy kontroly, politické, ekonomické, náboženské v dogmatickém smyslu a říct, ne, vím něco, co nechcete, abych věděl. Takovou civilizaci by bylo neuvěřitelně těžké manipulovat, protože největším nástrojem kontroly, který existuje, je strach. A největším strachem, který existuje, je strach ze smrti. Odstraňte tento strach a máte svobodné lidské bytosti. Není náhoda, že instituce, které nejvíce posílily svou moc během staletí potlačování tohoto poznání, jsou přesně ty, které se staly povinnými prostředníky mezi člověkem a transcendencí. Potřebujete nás, abyste měli přístup k posvátnému. Potřebujete nás, abyste si zajistili, že vaše duše bude v pořádku. Nejste schopni tyto věci pochopit sami. Ale co když jste toho schopni? Co když jste toho vždy byli schopni? Část 5. Co to pro vás teď znamená? Tady se toto video přestává zabývat mrtvými a začíná mluvit o živých, o vás, protože vše, co jsem dosud odhalil, má přímý a transformativní dopad na váš dnešní život. Pokud smrt není konec, ale přechod s procesem, účelem a kontinuitou, pak ani život není náhodný. Pokud duše po smrti prochází revizí a vidí každou volbu, každý důsledek, každý okamžik s absolutní jasností, pak každá volba, kterou teď uděláš, má význam způsobem, který daleko přesahuje to, co vidíš. Pokud duše předává vzorce dalším generacím, pak práce, kterou nyní na sobě děláte, má ozvěny, které sahají daleko za hranice vašeho vlastního života. Budujete dědictví. Ne finanční dědictví, dědictví vědomí. Zamyslete se nad tím. Všechno, co v sobě nosíte nevyřešené, váš potlačený hněv, vaše neřešené strachy, vaše opakující se vzorce, vaše staré rány, to vše nějakým způsobem zasáhne ty, kteří přijdou po vás. Vaše děti, vaše vnoučata, lidi, kteří se ještě ani nenarodili. Ale zároveň všechno, co v sobě uzdravíte, také zasáhne tyto lidi. Pokaždé, když si zvolíš vědomí místo reakce. Pokaždé, když čelíš strachu místo toho, abys před ním utekl. Pokaždé, když odpustíš místo toho, abys choval zášť. Pokaždé, když si zvolíš lásku místo ega. Přerušuješ řetěz, který možná sahá generace zpět. A to je jedna z nejmocnějších věcí, které může člověk udělat. Část 6. Věda, která se přiblíží duchovnu. Vím, že někteří lidé, kteří to sledují, potřebují kotvy v hmotném světě. Potřebují, aby věda potvrdila to, co již říkala prastará moudrost. Tak vám to tedy dám. V posledních 20 letech se v oblasti vědeckého výzkumu vědomí a smrti stalo něco mimořádného. Doktor Samparňa, výzkumný lékař z NYU,
Vedl jednu z největších studií, jaké kdy byly provedeny, týkající se zážitků během srdeční zástavy, a zdokumentoval něco, co zcela popírá materialistický model mozku. Pacienti, kteří byli klinicky prohlášeni za mrtvé, bez měřitelné mozkové činnosti, se vrátili a popsali v ověřitelných detailech, co se stalo během období, kdy byli mrtví. Rozhovory lékařů v sousedních místnostech, předměty umístěné na místech, která by z nosítek nebylo možné vidět. Detaily zákroků, které se odehrály, zatímco mozek byl neaktivní. Jediným vysvětlením, které nabízí konvenční neurověda, je ještě tomu nerozumíme. Ale tisíciletá tradice tomu rozuměla již dávno. Doktor Eben Alexander, neurochirurg z Harvardu, prožil zážitek blízký smrti během bakteriální meningitidy, která mu zničila neokortex, část mozku zodpovědnou za myšlení a vědomí. Se zničenou neokorou bylo neurologicky nemožné mít jakýkoliv vědomý zážitek. A přesto ho měl. A napsal o tom. A byl zesměšňován. A pokračoval v říkání pravdy. Protože když jste něco viděli, žádné zesměšňování to nevymaže. Kvantový fyzik Max Planck, otec kvantové teorie, jeden z největších vědců v dějinách lidstva, řekl něco, co se zřídka cituje. Řekl, že vědomí není produktem hmoty, že hmota je odvozena od vědomí, že existuje matricová mysl, základní inteligence, z níž vychází veškerá realita. Nebyl poetický. Popisoval to, co mu ukazovaly jeho výpočty. Vzdálenost mezi špičkovou fyzikou a tisíciletou spiritualitou se každým rokem zmenšuje. A to, k čemu se shodují, je, že vy to, co je za vašima očima, nemůžete být zničeni. Můžete se proměnit, můžete přejít, můžete změnit podobu, ale skončit? Ne. Část 7. Probuzení. Volba, kterou musíte udělat. Nyní jsme se dostali k nejdůležitějšímu momentu celého tohoto videa. Dávejte pozor, protože to, co teď přijde, není informace. Je to pozvání. Po celý svůj život vás učili dívat se ven, na práci, na úspěchy, na názor ostatních, na cíle hmotného světa. A neříkám, že je to špatné, říkám, že je to neúplné, protože existuje jedna vaše dimenze, která nikdy nechodila do školy, která se nikdy nenaučila pravidla společenské hry, která nemá žádný zájem o to, co si myslí ostatní. Jedna vaše dimenze, která je starší než cokoliv jiného, starší než vaše jméno, starší než vaše povolání. Předchází tvým strachům, předchází tvým příběhům. Tato dimenze nazývej ji duší, vědomím, pravým já, atmanem, duchem, selfem. Tato dimenze zná věci, které se tvá mysl stále snaží pochopit. A jedním z nejjasnějších znamení, že tato dimenze existuje, je přesně to, co tě přivedlo k tomuto videu. Chcete vědět, co se stane po smrti, protože něco uvnitř vás již tuší, že jste existovali před narozením. A pokud jste existovali před narozením, pak smrt není konec příběhu, je to jen otočení stránky, zavřete na vteřinu oči. Představte si, že jste v poslední den svého života. Ne jako něco děsivého, jako klidnou pravdu. A ohlédnete se zpět. Co vidíte? Život prožitý ve strachu z toho, co si mysleli ostatní? Nebo život prožitý v intenzitě toho, co jste skutečně cítili? Vidíte člověka, který se potlačil, aby nikoho nerušil? Nebo člověka, který se odvážil být zcela sám sebou? Vidíte někoho, kdo odložil lásku na zítra? Nebo někoho, kdo miloval, dokud měl čas? Otevřete oči. Tento ohlédnutí, které jste právě provedli, to, které duše provádí po smrti, můžete udělat teď, dokud ještě máte čas změnit příběh, protože to je ten skutečný dar, který vám toto poznání dává. Není to vědět přesně, co se stane po smrti. Je to nechat vědomí smrti, aby vás naučilo žít. Část 8. Kód, který je skrytý na očích. Existuje jeden detail, který si téměř nikdo nevšimne. A když si ho všimnete, už ho nemůžete přehlédnout. Všechny tradice, které popisují cestu duše po smrti, popisují přesně tu samou cestu, kterou musí člověk projít za života, aby se stal plně vědomým. Dovolte mi to zopakovat, protože je to důležité. Mapa smrti je mapou probuzení. První fáze po smrti, dezorientace, odpoutání se od staré identity, je stejný proces, který se odehrává, když někdo prochází velkou krizí, ztrátou, zlomením, které rozbije iluzi toho, kým já jsem byl. Druhá fáze, revize života, vidět vše jasně bez filtru ega,
Je stejný proces, který se odehrává v hluboké meditaci, v upřímné terapeutické práci, ve chvílích milosti, kdy se život zastaví a vy konečně uvidíte sami sebe. Třetí fáze. Odpoutání se od toxických vazeb, falešných identit, vybudovaných strachů, je stejný proces uzdravení, který musí projít každý člověk, který se rozhodne proměnit. A tak dále. Nemusíte umřít, abyste tímto procesem prošli. Můžete to udělat hned teď, dobrovolně, s vědomím. A když to uděláte vědomně, za života, přestanete se smrti bát, protože ten proces poznáte. Už jste jeho variantami prošli. Víte, že na druhé straně rozpadu vždy existuje něco nového. To je poznání, které bylo skryto. Nejen mapa toho, co se děje po smrti, ale pochopení, že proces smrti je totéž jako proces probuzení. A že kdokoliv, kdo tomu hluboce porozumí, se stává svobodným způsobem, který žádný vnější systém nedokáže ovládat. Probuzené osoby si nekupují strach. Probuzené osoby neprodávají svou svobodu za falešnou jistotu. Probuzené osoby nepotřebují prostředníky, aby se spojili s posvátným. Teď chápete, proč to bylo skryto. Část 9. Jak uctít ty, kteří odešli. Než skončíme, chci vám dát něco praktického, protože pokud je vše, co jsem zde řekl, pravda, a já hluboce věřím, že je na základě tisícileté shody, pak existuje něco konkrétního, co můžete udělat, abyste uctili duše, které odešly z vašeho života a pro vaši vlastní cestu. V prvních 3 dnech po ztrátě promluvte s tou osobou. Ne jako šílenství, jako posvátný rituál. Řekněte, co jste nestihli říct. Dejte jí svolení odejít. Řekněte, že budete v pořádku, protože duše, podle tradic, stále naslouchá. B. Během 40 dnů. B. Vytvořte prostor pro vzpomínky. Ne pro bolest, pro čest. Fotografie, svíčka. Jednoduchý rituál. Nemusí být náboženský. Musí být záměrný. B. Na první výročí. B. Označte si tento den vědomně. Ne jako datum utrpení, jako datum osvobození. Pro ně i pro vás. Pro sebe teď. Začni s vlastním přehodnocením života. Nečekej na smrt, abys viděl svůj život jasně. Udělej to dnes. Piš. Přemýšlej. Co bys změnil? Co ještě můžeš změnit? Protože ještě můžeš. Dostali jsme se na konec této cesty, ale ve skutečnosti víš, že to není konec. Je to začátek. Protože teď víte něco, co většina lidí kolem vás neví. Ne proto, že by byli méněcenní, ale proto, že jim to nikdo neukázal. A vám to teď bylo ukázáno. A s tím přichází volba. Můžete teď toto video zavřít a vrátit se ke svému životu tak, jak byl. Můžete to všechno uložit do mentální složky zajímavých věcí a jít dál, jako by se nic nezměnilo. Mnoho lidí to dělá. A je to v pořádku. Čas každého probuzení je časem každého z nás. Nebo můžete udělat něco jiného. Můžete nechat tuto informaci sestoupit z vaší hlavy do vašeho srdce. Můžete ji nechat změnit způsob, jakým se díváte na lidi, které milujete, s vědomím, že čas s nimi je drahocenný a že nevyřčená láska je největším plýtváním lidské existence. Můžeš ji nechat změnit způsob, jakým se díváš na své vlastní bolesti, s vědomím, že nejsou tresty, ale procesy. Nejsou konce, ale proměny. Můžeš ji nechat změnit způsob, jakým čelíš svým strachům, s vědomím, že největší strach ze všech, strach ze smrti, je založen na lži, kterou ti vyprávěli od dětství. Ty neskončíš, budeš přecházet. A kvalita tohoto přechodu závisí z velké části na tom, co děláš se životem, který máš teď. Tak se tě zeptám naposledy, ne rétoricky, ale doopravdy. Jaký život chceš zhodnotit, až přijde čas na zhodnocení? Protože tam dorazíš. Všichni tam dorazíme. Otázka není kdy. Otázka je, co najdeš, až se ohlédneš zpět. Najdeš život prožitý v plnosti toho, kým skutečně jsi? Nebo život prožitý ve stínu toho, co od tebe očekávali ostatní? Teď máš mapu. Víš, že ten proces existuje. Víš, že na této cestě nejsi sám. Ani ty, ani ti, kteří odešli. A víš, že to, co zde buduješ, má dopad daleko za hranice toho, co vidíš. Tohle není konec. Tohle je stránka, kterou jste právě otočili. Další kapitolu napíšete vy. Probuďte se. Vždy jste věděli, že existuje něco víc. Teď víte proč. Pokud vás toto video něčím oslovilo,
myšlenkou, vzpomínkou, osobou, kterou jste ztratili, napište to do komentářů, ne kvůli algoritmu, abychom vytvořili prostor pro lidi, kteří se rozhodli probudit. Sdílejte to s někým, kdo to dnes potřebuje slyšet, protože někdy se zpráva dostane přesně v ten moment, kdy se dostat musí. A možná jste tady právě v tuto chvíli z nějakého důvodu. Odpočívejte v pokoji, všichni, kteří jste odešli. A ať ti, kteří zůstali, vědí, nezapomněli jsme na vás. Nikdy.